Pojďme se pustit do eventu. Jdeme na to. Co to je ten takzvaný event neboli událost? Je to zpráva, která se posílá kódu, že se na webu něco stalo. To znamená, tady na webu se něco stane a ono to dokáže ten event poslat tomu javascriptovému kódu. A to, co se stane, to může být různé. Například bylo na něco kliknuto, scrollovalo se, to znamená, že se takhle sjelo dolů, změněna velikost okna, kliknuto na určitou klávesu, třeba šipka doleva, doprava, písmeno D, a tak dále, a tak dále. Tohle to všechno jsou takzvané eventy, které vlastně může JavaScript zachytávat. A v rámci toho máme takzvaný event listener. Listen, možná víte z angličtiny, znamená poslouchat, takže event listener je něco jako takový posluchač eventů. To znamená, je to funkce, která čeká na určitý event a pak něco udělá. Jinak řečeno, je to vlastně funkce, která, když ji třeba například dáte tady na tu H1, a budete řešit, jestli na tu high, nebo že když na tu hájničku se klikne, tak se něco stane, tak to znamená, že ten event listener právě začne jakoby vysílat, jo, a pořád říká, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, a najednou teďko na to někdo klikne a ty řekne, ano, bylo kliknuto, a teď my si nastavíme, že se má něco provést, třeba se má něco vypsat do konzole nebo cokoliv, to už je jedno. A potom dál ten event listener zase nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, dokud zase na to někdo neklikne. To znamená, ten event listener je taková štěnice, která je vlastně na ten element přidaná a pořád jako vysílá. Jo? Je to takový identifikační zařízení, jaký znáte z filmu. Jo? A pořád vysílá, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, a jakmile na to někdo klikne, jak ano, bylo kliknuto, a pak zase nebylo kliknuto, nebylo kliknuto, nebylo kliknuto. Takže to je event listener. Tak, pojďme na to. Pojďme si to ukázat, jakže to vlastně funguje. Možná si vzpomínáte na klasické funkce. Pojďme si napsat jednu takovou klasickou funkci. Bude se to jmenovat funkce welcome, to znamená welcome znamená jako vítejte. Takže to bude nějaká vítací funkce. A do konzole nám to vypíše třeba vítejte u nás. OK. A teďkon já bych tu funkci chtěl zavolat, tak mi udělám welcome a zavolám ji. Zatím tohle nemá nic společného s nějakýma eventama. To je obyčejná funkce. Dám tady proskoumat konzole, refreshnem a vypíše se skutečně vítejte u nás, protože jsme tu funkci tadyhle zavolali. To znamená funkce welcome dělá to, že když ji zavoláte, tak vypisuje do konzole vítejte u nás a tady jsme ji zavolali. OK, teď je otázka, proč se vlastně tohle to tady vypsalo. Protože jsme ji zavolali, ale čím jsme ji zavolali? Schválně zkuste, když smažete ty závorky a znova to uděláte, tak slyšíte, že se nic nestane. To znamená, ta funkce, aby byla zavolaná, tak potřebuje tyhle ty závorky. Refreshněm a znova to funguje. Super. A teďkon zkuste v hlavě chvíli podržet to, že funkce, aby když ji chceme zavolat, tak potřebuje ty závorky. Jo, za chvíli se k tomu dostaneme, proč si to říkáme. Tak. A pojďme si ukázat, jak by se vlastně dělal nějaký event. To znamená, já tady se jenom překliknu do indexu, já si tady již tak smažu tyhle ty UL, aby nás to nedráždilo a necháme si tady jenom tu H1. A všechny ty eventy budeme směřovat jako na tu H1 v tuhle tu chvíli. Takže já si tady normálně napíšu, nejdřív tu H1 musíme vybrat. To už znáte, můžeme ji vybrat různými způsoby. Já zase zvolím ten úplně nejjednodušší, kde napíšu QL selector, ale můžete zvolit i jiný, pokud chcete. A teď je o to, že tímhletím jste vybrali tu H1. A teď na ní dáte takzvaný event listener. Přidání znamená, nebo se anglicky řekne add, takže add event listener. Jo, víte, jak nám to našeptalo? Super. No, už jsme skoro hotoví. Jenom tady musíte ještě přidat dvě věci. První věc je, že vy musíte specifikovat, jaký ten event to vlastně je. Jestli je to kliknutí, najetí myši, nebo což je to vlastně. My řekneme, že to bude kliknutí, takže já dám klik. Jo, takhle se to skutečně zapisuje. Tohle to je event kliknutí. A co se má po tom kliknutí stát, to právě píšeme tady za tu čárku. No a tak my napíšeme, že welcome. Má se spustit funkce welcome. Tohle to já si zakomentuju, aby nás to tady nemátlo. A schválně to zkusíme. Takže refreshnu, klikám, nic se neděje, ale jakmile kliknu na tu H1, klik, je vidíte to? Vítejte u nás. Kliknu po druhý,
po druhý se to vypíše, po třetí se to vypíše. Takže takhle jednoduše to funguje, víte, to není vůbec nic složitýho. A už dokážeme zaznamenat to, že někdo na něco kliknul a můžeme s tím cokoliv udělat. Teďkon si možná říkáte, OK, ale když tady máme to welcome, tak proč tady zatím nejsou právě ty závorky, aby se spustila? Protože my jsme si říkali, že aby se funkce normálně spustila, když jsme ještě neznali eventy, tak zatím museli psát tyhle ty závorky. Proč tady vlastně nejsou? Je to z toho důvodu, že právě ten event listener, jo, jak máte tady, je sama funkce. A vlastně je to funkce, která si dokáže sama tuhle tu funkci spustit. To znamená, že event listener veme to welcome a rovnou si ji spustí. Jo, on prostě neřeší, jestli zatím jsou závorky. Jo, no on je tam nepotřebuje. On si ji prostě spustí. To znamená, je to jedna funkce, která spouští druhou funkci automaticky. A říká se tomu právě takzvaná callback funkce, no function, to je jedno. Jo, callback neboli nějak, jako asi bychom ho přeložili jako volat zpětně, jo, takže jako zpětně volající funkce. Prostě to znamená, že jedna funkce si zavolá automaticky tu druhou funkci. Jo, tomu se říká callback funkce. Takže teď už umíte event kliknutí. No vidíte, že to není asi nic úplně složitýho a překvapivého. A teď ještě si ukážeme jednu věc. Ještě existuje takzvaná anonymní funkce. To se dá taky tak zapsat. Co to vlastně znamená? Přidáte si, že můžete vlastně napsat funkci, která je anonymní. To znamená, že nemá název. Tady vidíte, že když to zapíšete klasicky, tak to má název welcome. To znamená, že je identifikovaná tím názvem. Ale existují funkce, které jsou takzvaně anonymní, že nepotřebují ten název. Jak by to vypadalo? Já to napíšu znovu, aby vás to nemátlo, takže normálně dokument, query selector, vyberu si zase H1, to je pořád stejný, přidáme event listener a řeknu, že to zase bude kliknutí. A teď se to začne lišit. Teď je vlastně rozdíl v tom, je to strašně jednoduchý, že sem prostě nenapíšete welcome, to znamená konkrétní funkci, ale napíšete tam, jak ta funkce má vypadat. To znamená natvrdo, tam napíšete function, jo, tyhle ty závorky, pravý alt a bčko, to jsou ty složený. A napíšeme tady normálně console log vítejte u nás. Uložím. No a když tohle to celý zakomentuju, aby se z toho nic nespouštělo, tak si všimněte, bum, klikám, nic se neděje, kliknu na H1 a vypíše to vítejte u nás, jo. To znamená, že my jsme tady tu funkci, je to úplně to samé jako tohle, jenom jsme tady tu funkci narvali přímo do toho. To je jediný rozdíl. Takže buď tu funkci můžete psát přímo do toho, anebo si ji takhle napíšete vedle a dovnitř dáte jenom název. Ano? Pokud ji budete psát přímo do toho, tak si všimněte, že nepotřebujete žádný název, protože ten event listener ví, že tady za tu čárkou je nějaká funkce, kterou si má spustit, no a tím pádem nepotřebuje název, že jo? Proč by tam byl? To je zbytečný. Protože jste mu tady celou tu funkci naservírovali. Takže event listener si to spustí a tím pádem tohle je takzvaná anonymní funkce, protože nepotřebuje název. To je celý. Vidíte, jako nic speciálního. Takže já si tohle zase odkomentuju. Tohle to, když tak rovnou smažu, protože už tady nepotřebujeme. Tak, a tohle taky. Takhle. Jo, takže ještě jenom, když to zopakuju. Buď si stanovíte takhle funkci mimo a potom v eventu ji, nebo event listener ji potom zavolá podle jména, to je takzvaná callback funkce, a pokud tu funkci narvete přímo do toho, tak to znamená, že je to takzvaná anonymní funkce, protože nepotřebuje jméno. Jo, je na vás, jako jak to budete dělat, někdy se to prostě víc hodí takhle, někdy je to zase lepší takhle, třeba tohle to už je takový, že to jako rvete dost věcí dohromady, vidíte, že tohle už je takový nepřehledný, tohle je tak jako krásně přehledný a tady nahoře máme funkci, záleží, jak to prostě chcete. Takže teď ono už znáte první event a vidíte, že to není vůbec jako nic složitýho, ale dělá to strašně zajímavé věci. Jo? Na cokoliv kliknete, tak teď vy už můžete zachytit to kliknutí a můžete s tím v podstatě dělat úplně cokoliv, co budete chtít.